Ať už je tvá motivace ke zhlédnutí videonávodu na výpočet výkonu jakákoliv, věřím, že ti bude k užitku. Videonávod ti poslouží dobře nejen k naučení se počítat výkon, ale i k procvičení. Jestli chceš mít z videonávodu maximální užitek, používej pouze svoji hlavu na výpočty a všechny matematické dovednosti a znalosti, které jsi se naučil. Velmi užitečné jsou zlomky. Písemné násobení a dělení, samozřejmě práce s desetinnými čísly. Schutí do toho a půl je hotovo. Na úvod jsem přichystal dva příklady. Ten příklad vlevo, kdy počítáme výkon motoru auta, je základní typ bez jakýchkoliv převodů, v tom druhém už musíme převádět. A to nejen vstupní veličiny fyzikální, ale i výsledek. Jako vždy, nejdřív si přečti zadání, raději víckrát. Chceš-li, podtrhni si všechny údaje, které znáš, případně to, co máš počítat. Motor auta vykonal práci 7 milionů joulů za čas 60 sekund. A jaký má motor výkon? Takže známe práci, kterou značíme do velké dvojité V, je rovna 7 milionů joulů. Dále. Čas, za který byla tato práce vykonána, značená malým t, je velký 60 sekund. Máme spočítat výkon velké P, protože není řečeno jinak, v základní jednotce watt, kterou značíme shodně jako práci velké dvojité V. Vzorec pro výpočet výkonu si buď musíš pamatovat, anebo můžeš vycházet z definice výkonu, kdy se praví, že výkon je vlastně práce za jednu sekundu. Abychom tedy dostali práci za jednu sekundu, výkon, musíme celkovou práci vydělit časem, po který jsme tuto práci konali. Vzorec si můžeš jednoduše pamatovat, anebo si ho právě z definice výkonu můžeš tímto způsobem odvodit. Když máme vzorec, dosadíme velikosti jednotlivých fyzikálních veličin, které máme zadané. P se rovná 7 milionů lomeno 60, můžeme zkrátit dvě nuly, každopádně velikost výkonu je 116 666,6 periodických. Jaké jednotce? Paty. Pokud dosadíme práci v čaulech, čas v sekundách, získáme výkon v základní jednotce paty. Napsáním smysluplné odpovědi, kde je podněta přísudek, získáváš poslední bod. V případě, že máš výpočet, i kdyby chybně, a napíšeš na základě tohoto výpočtu odpověď, ten bod máš také. Tento bod ti neuznám, pokud budeš mít odpověď bez předvedení způsobu, jak k té odpovědi dojít, tedy bez výpočtu. Nyní, když zvládáš příklad na výpočet výkonu bez jakýchkoliv převodů, vrhni se směle na příklad, kde se převádět musí. Robí Mánes vykonal při jízdě do schodu práci velkou 8 kJ za čas 2,2 minuty. Jaký přitom měl výkon? Pozor, v kilowatech. Opět začni zápisem. Známe práci, ta je velká 8 kJ, čas 2,2 minuty. A chci po tobě určit velikost výkonu v kilowatech. I když výsledek vyjde ve vatech, protože chci mít výkon v kilowatech, sem píšeme do zápisu rovnou jednotku, kterou po tobě požaduji. Vzorec je stále stejný, výkon je roven práci dělené časem. Je jedno, jestli použiješ vzorec ve tvaru dělení nebo ve tvaru zlomku. Výsledek by měl být vždycky při stejných dosazených velikostech fyzikálních veličin stejný. Protože nemáme práci ani čas základní jednotce, než dosadíme velikosti těchto dvou fyzikálních veličin, musíme je převést na základní jednotky. Kilo je 1000, proto 8x 1000 je 8000 joulů. Čas 2 minuty je 120 sekund, 1 desetina minuty je 6 sekund, tedy 132 sekund. Chceš-li, můžeš to ověřit pomocí zlomku anebo na kalkulačce.
Jakmile máme velikosti v základních jednotkách, tak můžeme dosadit do vzorce P se rovná 8000 děleno 132, výkon je roven 60,60 periodických wattů. Pozor na to, protože dosazujeme práci v joulech, čas v sekundách, musí být výkon ve wattech. Teprve tento výsledek pak převádíme na kilowatty. V pravém dolním rohu máš malou nápovědu na převod jednotek výkonu. Výkon je tedy roven žádná celá 60 tisícinám periodických kilowattů. Napiš odpověď a máš splněno se vším všudy. Robí Mánes má při jízdě do schodu výkon žádná celá 60 tisícin periodických kilowattů. Motor auta působil maximální silou, takže silou 14,4 kN. Auto ujelo dráhu 1,5 km za čas 2,5 minuty. Máme určit, jaký měl motor auta výkon. Takže výkon motoru auta. Opět začneme zápisem. Takže známe sílu, ta je velká 14,4 kN. Dráha, malé s, 1,5 km. Čas, po který byla konána nějaká práce, 2,5 minuty. Máme určit výkon. Není řečeno, v jakých jednotkách, tedy ve wattech. Víme, že výkon je práce lomená nebo také dělená časem. Protože neznáme práci, musíme si ji nejdřív spočítat. Nebo můžeme dosadit do vzorce za práci. Oba způsoby jsou stejné. Když dosadíme za práci sílu krát dráhu, je to rychlejší způsob, než je znovu vypisovat. V rovná se otazník v joulech a pak vzorec pro výpočet práce, výsledek a pak teprve dosadit do vzorce. Takže tento způsob, který zde naznačuji, je mnohem rychlejší. Vycházíme zde tedy ze znalosti, že práce je určena velikostí síly vynásobená dráhu, po který tato síla posune těleso. Jednoduchou úpravou rovnice pro výkon máme vzorec, pro něhož známe všechny fyzikální veličiny, respektive jejich velikosti. Sílu, dráhu i čas. Ovšem pozor, máme zde kilonewtony a kilometry. Jestliže nám mají výjít vaty, musíme převést na základní jednotky, tedy na newtony, 14400 newtonů a metry 1500 metrů. V tuto chvíli mám metry, newtony, tak po dosazení těchto dvou jednotek mi výjdou, respektive mi výjde výkon ve vatech. Tobě samozřejmě také. Takže můžeme dosadit, výkon je roven 14400 krát 1500 lomeno. Správně si všiml, že ještě jsem zapomněl převést čas. Ten taky potřebujeme v základnice, tedy v sekundách. 2,5 minuty je 150 sekund. Dopíšu do vzorce 150. Samozřejmě můžeme využít krácení zlomku. 150 500 10 1. No a pak máme to jednoduché. Výkon je 14400 krát 10, tedy 144 tisíc wattů, což by bylo 144 kW, kdybych to po tobě chtěl. Motor auta měl výkon 144 tisíc wattů. Nyní máme velmi podobný příklad jako ten předchozí. Motor auta působil maximální silou 14,4 kN. Auto jelo průměrnou rychlostí 10 metrů za sekundu. Jaký měl motor auta výkon? Podobný říkám z toho důvodu, že v předchozím případě jsme měli dráhu a čas. Nyní máme rychlost.
Je to vlastně úplně totéž, protože rychlost je dána podílem dráhy a času. Rychlost je tedy uražená dráha za jednotku času. Výkon je dán prací dělený časem, protože víme, že práce je síla, která posune těleso po dráze, respektive součin této síly a dráhy, po které tato síla posune těleso a času. No a zde vidíme, že tady vlastně je ta rychlost. Výkon tedy můžeme určit i pomocí vztahu, kdy sílu, která posune těleso po nějaké dráze, vynásobíme rychlostí tělesa, tedy P se rovná F krát V. Nyní náš oblíbený zápis. Síla je velká 14,4 kN. Rychlost je 10 metrů za sekundu. Máme spočítat výkon. Není dáno jinak, tedy ve vatech. Zatímco rychlost máme v základní noce metry za sekundu, sílu nikoliv. Musíme tedy převést na 14 400 N. Když budeme mít rychlost v metrech za sekundu, sílu v newtonech, dostaneme výkon ve vatech. Vzorec už máme, takže stačí jenom opsat. P se rovná F krát V. Výkon je tedy dán součinem 14 400 krát 10. No, tím pádem výkon je 144 000 W, tedy úplně přesně jako v předchozím příkladě, kdy jsme neměli rychlost, ale měli jsme pouze čas a dráhu. Přičemž podíl těchto dvou fyzikálních veličin je právě ta rychlost. Musí nám tedy být dvakrát stejný výsledek. Samozřejmě i odpověď je stejná. Motor auta měl výkon 144 000 W. Na závěr jedno důležité upozornění. Rychlost opravdu musíš dosazovat v metrech za sekundu. Ne jinak. Budeš-li mít zadáno v kilometrech za hodinu, pak tu máš jeden převod k připomenutí, a sice rychlost v kilometrech za hodinu. Když podělíš číslem 3,6, dostaneš rychlost v metrech za sekundu. Opačný převod nebo odvození tohoto převodu je už předmětem jiného tématu. Nyní ti představím poslední typ způsobu výpočtu výkonu. Motor, který navíjí lanopevné kladky, vytáhnul hmotnost 120 tun betonu do třetího patra ve výšce 15 metrů nad zemí za 2,5 hodiny. Jaký výkon má motor v kilowattech? Začneme klasickým zápisem. Takže 120 tun, to znamená, že to je hmotnost. Dále výška, tedy dráha, je 15 metrů. Čas je 2,5 hodiny. A máme spočítat výkon v kilowattech. Víme, že výkon je dán podílem práce a času, za který byla tato práce vykonána. Z předchozího příkladu také víme, že za práci můžeme dosadit součin síly, která posune těleso po dráze, a dráhy, po kterou tato síla těleso posunula. Protože jde o výkon, musíme tento součin dělit časem. Takže dráha krát síla je práce. Jenže my nemáme sílu. Dráhu známe, čas také. Zde nám pomůže znalost výpočtu gravitační, respektive tíhové síly, protože pevná kladka vytahuje tělesa, respektive pomocí pevné kladky vytahujeme tělesa kolmo vzhůru, tedy ve směru proti gravitační síle, můžeme tuto sílu určit jako gravitační nebo respektive tíhovou, což je součin hmotnosti a tíhového zrychlení. Tento součin je právě síla. Zbývá nám do vzorce dopsat ještě násobení dráhou a děleno časem. No a hmotnost máme, dráhu taky, čas taky. Jediné, co ještě musíme dopsat, je tíhové zrychlení, které je velké přibližně T
10 N na kilogram. A máme tady všechny fyzikální veličiny. Takže další krok, co potřebujeme dostat, jsou základní jednotky. Hmotnost tu na, převedeme na hmotnost v kilogramech, ta je 120 000 kg. Dráhu v metrech máme, čas, a zapomněl jsem na jednotku, ta je v hodinách, musím dostat na sekundy, jedna hodina má 3600 sekund, krát 2 je 7200, a půl hodiny je 1800, tedy 9000 sekund. Kilowaty a newtony a kilogramy, to už je základní jednotka. Takže vše máme v základních jednotkách, můžeme směle dosadit do vzorce, který ještě jednou pro jistotu opíšu bez odvození. Hmotnost násobená tíhovým zrychlením, dráhou, po které tělo se posunováno, děleno časem, za který tento posun byl vykonán. Takže dosadíme velikost jednotlivých fyzikálních veličin. Za hmotnost dosadíme 120 000. Za tíhové zrychlení 10. Za dráhu 15. Za čas 9 000. Použijeme krácení zlomku. 3 nuly ve jmenovateli, 3 nuly v čitateli. 9 se dá zkrátit z 12 například na 4 a 3. Ještě můžeme 15 s trojkou, tady máme 5, 1, no a pak už je to v podstatě brnkačka, protože výkon je dán pouze součinem 40 x 10 x 5, takže 40 x 10 je 400, x 5 je 2000. Protože máme hmotnost v kilogramech, dráhu v metrech, čas v sekundách a samozřejmě tíhové zrychlení v newtonech na kilogram, vyjde nám ten výkon ve vatech. No a pak musíme převést na kilowaty, tedy 2 kilowaty. Napiš odpověď a tím si skončil. Obvykle píšu jednotku v odpovědi značkou. Tentokrát jsem napsal kilowaty slovně. Když to totiž napíšeš slovně, tak odpověď pochopí i ten, kdo neví, co je kV. Jestli bude vědět, co jsou to kilowaty, netuším, záleží člověk od člověka, nicméně aspoň nemusí tápat, co ta značka jednotky K s dvojitým V znamená. Tady bude mít jednoznačně dáno, že jsou to kilowaty. Nechám na tobě, jak to budeš v odpovědi psát. Mně je to jedno. Na závěr, jako vždy, pár příkladů k procvičení. První příklad je základní, bez jakýchkoliv převodů, se základním vzorcem. V druhém už je lépe použít upravený vzorec, nebo si nejdřív spočítat práci, jinak pár převodů. V trojce tam je to úplně od píky, tedy podle posledního řešeného příkladu, kdy máš na začátku hmotnost, nemáš tedy ani práci, ani sílu. Čtyřka, skoro základní jenom z pár převody, a pětka, to je ten řešený příklad, kdy máš rychlost danou. Pozor na správnou jednotku. Vůbec dej si pozor na všechny jednotky, dosazeš těch, ve kterých máš. Jinak sice při správném postupu budeš mít výsledky odlišné, v podstatě řádově posunuté. Za pár sekund se objeví správné výsledky. Ještě dopředu upozorním svoje žáky, pakliže mi příklady předvedete se správným výsledkem, ale s postupem, na základě kterého si tento správný výsledek nemohl dostat a ty ho prostě opíšeš, tak ti neuznávám celý příklad. Vždycky si to dobře spočítej a nespolíhej se na to, že tvůj postup vede ke správnému výsledku. Dvakrát měř, jednou řeš. Zde jsou. Jestli ti to video pomohlo nebo ti přijde užitečné, můžeš komentovat, dávat like, prostě cokoliv, taková drobnost, která by mě potěšila.